Ahoj, jsem Lásí Doktor, s dalším dílem ze Hry Kingdom to Crowns a DLC Northlands. No a my tady máme před sebou tutoriál, evidentně. Mi hra furt nabízí, abych použil schopnost. Tak, děkuju, to jsem nevěděl po 80 hodinách hraní této hry. Jo, no my tady musíme se rozšířit, nás čeká velké rozšiřování, ale to rozšiřování bude trvat nějakou dobu. Ježíš Maria, tak jo, použiju to do prčic. Jinak to zmizí ta hláška. Boha jeho. Víte, co je ale blbý, že já tady nemůžu srovnat se zemí tyhle stromy. Ty nejdou pokácet. Možná je to moc... Ne, už jdou. Ok, už jdou, dobrý. Jej. Ty začátky vždycky, když načtete ten save, tak jsou takový podivný, protože ta hra je taková lehce rozbitá, divně mi vždycky přijde, no. Tak, jsme tady opevněný, máme 1, 2 zeď, 3 zeď. Tady máme tohle, to tady můžeme postavit. Ať mi to tady produkuje nějaký lidičky asi. Můžeme tady nasadit i štít asi nějaký. 1, 2, 3, dobrý. Tady máme portál, ten by taky asi nebylo marný postavit a mohli bychom se, tady máme portál, kam vede tenhle portál? Úplně na druhou stranu, ok. Tady máme zbouraný to zdivo, ale to já tady nechám zbouraný asi, to ono to je zbytečný to tady stavět, že jo, akorát mi to tady zastaví tu půdu úrodnou. Naverbujeme jednoho človíčka takhle, teď máme. Zkusíme nabrat prachy. Tady je hodně lovců. Škoda, že mám ty rytíře tady. Tady mám spousta rytířů na téhle straně. By to chtělo na druhou stranu asi být. Taky nějaký rytíře. Tam jich já nevím, moc asi není. Tak, kolik máme těch nezaměstnaných? Tady vidím 3, tam byl 4., 5., tady je... OK, a tady mám rytíře, OK, tady mám 2 naverbovaný. Tak jo, tak pojďme... Ježi, co to spadlo? Co to spadlo? To byl penízek, ne? On zmizel pak. Co to bylo? Jají. Ta hra mě nepřestává překvapovat, jako v některých ohledech. A tam je ten skákající šmejt. Ono to nedělá ten zvuk. Ono to nedělá ten zvuk, že... Tyjo, ve vzduchu, dobře mi. Že útočí. Tam je další. Ono to vždycky vydalo speciální zvuk. Když začne vlna, jakože útočí ten parchant. A teď to nedělá. Přejměte ho, palte! Oni ho nemůžou zasáhnout, když je na něm. To je zrada. Dobrý, ale... obránili jsme se. Oni to teda jakože zbourali, ale nezbourali. Takový ten nový systém, takový toho polovičního zbourání, řekněme. Tak, pojďme kácet rychle. Nebo pojďme stavět novou zeď teda. A kácet. To je pěkná štreka teda. Doufám, že na mě tenhle šmejt nezautočí. Že by zabíral konec hry. Kdyby na mě zautočil, ok, dobrý, tak nic. Tak, rychle to tady musíme vykácet a posunout se, pač. Ta štreka, kterou ty mý hoši by museli ujít, než zautočíme další portál, by byla moc dlouhá, to by trvalo. Obsadíme další zeď, už za mosty, hej. Výstavba mostu, tak my to tady obsadíme teďka, vykácíme další část lesa, abychom se mohli posunout dál. Ano, to je fakt daleko, ty jejich. Ten další portál, takže... Ale možná tohle už by teoreticky mohlo stačit tohle, abychom se tam dostali. Nevím, uvidíme. Musím se podívat, já jsem tam ještě nedojel ani vlastně, jak je to daleko. Jsem tady měl práce spousta, tak jsem nechtěl nikam jezdit daleko. Takže tady to vykácíme, pičky, stavit zeď, vlastně to už mají dostavenou, co? No, samozřejmě. Tak rychle hoši, další zeď. A já nemám peníze zase, to je špatný. To je špatný. Tak, tady bychom mohli stavit další, ale to nestíháme, takže rychle zpět za
zahučíme, že tady já jsem tady vystavil portál. Vy nemáte peníze? Máte nějaký peníze, dobrý. A to už je taky daleko pěkně, takže tenhle sem, ano, si najíme. Tohle potřebuju taky udělat. Ty rytíře potřebuju vylepšit. Dobrý, to byly všechny peníze, akorát jsem to měl. Tady potřebujeme tohle, nemáme, okej. Okay. Máme tady někde farmářský farmáře na verbování. Farmáře na verbování, tady máme farmáře, pojďte mi dát penízky, ty vody, máš peněz. Okej, okay, to jsou nějaký peníze, tady máme farmářskou budovu, to je jak daleko, to je extrémně. Dobrý, nějaký dva další farmáře naverbujem, tady mi to hodilo další peníze, to je krásný, těch je moc už. A tady mi to hodí další peníze, protože tady mají extrémně naloveno, ale já se rychle teleportuju, když mi to všechno vyházej, ano, jsem, no jsem. Ten meč, já bych tam mohl teďka naverbovat víc těch rytířů. Ježiš, oni tam jdou všichni, ne, oni tam jdou všichni, to je pitový, co to je, proč tam jdou všichni rytíři, když je tam jeden meč, ty vole, to je, oh my god, fakt že jo, to je hloupý, to se mi nelíbí tenhle systém, to by měli opravit. Nějaký patch přidat na tohle, protože vám to pošle všechny vlastně rytíře pryč, to je, protože si dají závod, kdo dřív tam přijde, nebo já nevím. To je takový hloupý, no. Tak, teď si musíme ubránit. Zeď musí vydržet, blesk, blesk, blesk. Tohle je slabší, má ten útok. Oh, tam je ještě druhý. Ale furt je to slabší, už na nich nejsou ty lítací šmejdi. Na ty skákací šmejdi, tak. A ono kolikrát dřív skončí noc, než oni vůbec jako dojdou ke mně, někteří z nich, z těch útočníků, takže... A teď tím, jak je odrážím tím koněm, že jo. Takhle odrazím, se za chvilku rozední a on odejde. Což je výhoda u téhle z té vlny, tý běžný. Protože skončí s úsvitem, když to při nějakým tom rudým měsíci, nebo jak to při té vlně, taký ty velký, klasický, tak tam je to tragičtější. Tak, pojďme postavit zeď ještě. My tady máme dvojité opevnění, protože když tohle to zbourají, tak ať se stáhnou sem, protože když tohle zbourají, tak se stahujeme fakt hrozně daleko a to je špatný. Takže takhle. Já za ten den to stejně nestínu vystavit na maximum. Jenom na tu předposlední zeď to stihneme, takže stejně tady možná ani nebudu mít peníze na to. Že jsem se chtěl jet navíc podívat, kde je ten portál další, jak jsme daleko už. Jestli už se vyplatí poslat útok. Jestli už to stíháme, řekněme. Dobrá, tady máme nějaký penízky, tak to by mělo stačit. Pojď, rychle. Výborně, hoši. Tak, pojďme se podívat dál, co nás tady... Peníze, čeká. Tady ten mount, ještě jeden, který ho nemáme. Odemknutýho za drahokamy, tak to by si teoreticky dalo asi odemknout. Můžeme spočítat drahokamy. Je, počkej, tady už je hlavní portál. Oh no, tady už je hlavní portál. A tak jdeme do útoku. Jdeme do útoku po téhle vlně. Já jdu koupit bombu a jdeme na to. Jo. Můžeme spočítat ty, můžeme spočítat drahokamy. V truhličce, jestli se náhodou nerozmnožili. Měl by jich tam být 11, že jo. Bylo jich tam 14, ale 3 jsme použili na... Jo, tak já to stíhám možná na tu hlavní vylepšenou verzi. Jo, stíháme to, jo. Super. Mělo bych tam být 14, teda, no, 11, 14 tam bylo. 14 tam bylo. Tenhle potřebuje nový penízky, ano, tak, výborně. Ale 3 jsme použili drahokamy, že jo, na nákup, takže na odemknutí tam toho ničeho hermita, mounta, nevím. No, takže tak. Tady naberu peníze od něho taky. Dobrá.
že by to chtělo vylepšit jednoho toho rytíře, protože tady mám jednoho nevylepšenýho a dva vylepšený a ono mi to určitě do útoku pošle toho nevylepšenýho. Ale to asi nevadí. Tak, musíme se ubránit. Já rovnou pošlu besky a na ně, ať mi díl vydrží zeď. Znovu je odhodíme všechny, tak. Zapálíme znovu, oni budou hořet. Je to oslabí, tenhle šmejt taky hoří. To už bychom měli zvládnout, tak já jdu zpátky koupit to. A nebo já se vykašlu na to upgradeování, to je asi zbytečný už. Teďka nic neníčíme, jenom jdeme s tou. Jenom jdeme s bombou, takže na to se vykašlu a jdeme koupit bombu. Cool. Jeden, tady nemusíme vlastně, tady půjdeme, to už je hnedka kousíček. LL5. To je krásný. Nebo to je CC, ne, to nemůže, CC5. Tak, jdeme sem. Nebo to je CC5? To je CC5, musí být CC5. 205. To jo, to je pravda. OK. Žádný nezaměstnaný tu nemáme, co? Kurník. Bych je zaměstnal. Aby mi odnesli tu bombu. Bude trvat tohle. Ojojoj. To ne, to bude dát dlouho. Pojďme zkusit vybrat prachy. A tady mám jednoho nezaměstnanýho. Tady doprava úplně. Otělen z těch joudů. A nakoupit tady tyhle nezaměstnaný. A oni jsou daleko, oni nestínou dojít, ale tak. Abych něco dělal. Tak, bomba už se nese, to je krásný, tak pojďte hoši, jdeme na to. A samozřejmě, že mi ta hra vzala, nebo dala jednoho toho nevylepšenýho rytíře, že jo. Ajajaj. No ne, to je jedno, to nevadí, že jo. To už nehraje roli tady. Při dobývání toho velkého portálu, jen to nestihneme ještě teďka, za dne, musíme zase přečkat jednu noc, takže. Takže se to chvilku zdrží, ale už se blížíme. Teda blížíme se ke konci na tomhle ostrově. Tady ještě čeká jeden ostrov, že jo? Odemknout tohle možná můžeme. A pak ještě tenhle ostrov čeká. Tady jsou dva portály, které je potřeba zničit. No. Je tady další vlastně ten. Tady je to tady všechno zničený, to je hnus. 204, ano, tak to bylo 204. Bylo 205 ukazovalo teda. A jinak je to všechno kaput. Ano, všechno je to kaput, nějaké věci jsou neodemklý na to dlabu, za to stejně nejsou achievementy, takže to necháme zamknutý. Já teď nemůžu moc vycházet za hradby, protože mi zabijou ty mý vojáky tady a tu bombu. Zpátky blboudi, ne, to jsou blbci, oni jsou venku. Ne, blbci! Já když jdu zpátky, tak se nic neděje totiž. Oni tam zůstávají. Já musím dávat penízky, aby přežili. Nalákám na sebe toho šmejda. On točí primárně na mě. Hej! Ne, to byli mi stavaři. Rychle posily. Oh shit, vlna! Jdeme, rychle. Musíme to teďka zvládnout. Teď je ten pravý čas. Teď nebo nikdy. No, nikdy. Příště, po další vlně, ale teď by to bylo lepší to dodělat, abychom nemuseli přečkávat zde další vlnu. Jdeme rychle. Neste bombu. Nažer se tady. Pár drnů trávy. Tady je ta bomba. Už dělejte, vy jste pomalí. Když to dovezete, tak na mě zautočej, to je hrozný s váma. Vy joudové. Pojďte, jdeme, šup, utíkáme. Předposlední portál, jdeme na něj. Palte hordy mé, palte, střílejte, zapte všechny démony. Tímhle útokem vlastně zachráníme psa, že jo, zase, bychom měli zachránit.
někde se skrývá. Byl unesen zlými, chamtivými démony. Osvobodíme tě, oříšku. Azore. Pojďte horem. Jdeme. Přineste bombu. Přestaňte ten se flákat. Palte, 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 palte. Sejměte je všechny. Tak, bombu na místo, rychle. Výborně, bomba na místě. Tady máte peníze, odpalte to. A já jedu pryč. A rychle, rychle. Ještě bouchne. Ústup. Všichni ústupujte. Aha, kůň je unavený. Koňu, to je blbá chvíle na to být unavený. Pryč. Rychle. Tyhle je zase spousta nezaměstnaných. Oh, nějaký achievement jsem dostal. Beginning of Legend. Co to znamená? Defeat the Greed on One Land. Takže teďka jsem dostal achievement za porážku Greedu v jedné zemi. Přičemž mám už tady poraženo. Teď jsem porazil tady. Ne, teď jsem porazil tady, tady jsem měl poraženo už. A mám i poraženo tady. Ale teď jsem dostal teprve ten achievement za to. Halo? Hro? Proč? Co? Jak? Nechápu, ale dobře. Beru to. Není problém. Tak, tady máte penízky nějaký, zasloužíte si je. Žolt je vyplacen. Dobrá, a vzhůru na další ostrov. Jen tak pro pořádek se podíváme teda na ty drahokamy ještě. Uvidíme, kolik jich je. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11 a jich 11, ok, takže se nemnožej asi. Takže jsem jich fakt nějak získal 14. To nevím jak, ale dobře no. Necháme si 3 a půjdeme koupit toho mounta. Jsem teda zvědav, co to bude. Bum bum bum. Oh. Nějaký koník. Duch koní. Oh, to je vlna. Oh. To možná jako odráží ty nepřátelé, nebo je to jako, jo, jako že to je, počkej, a funguje to i na souši, nebo? Jo. OK, zajímavé. Ale ne tak ničivé jako tohle, nebo, jo, to je... Počkej, já chci zpátky. Já chci zpátky toho koně. Ne! Je, tak koník asi jde na farmu, já si ho nemůžu vzít, protože mám vylepšenou tu farmu a mám tam stáj, takže dokud ho nedám na farmu do stáje, tak si ho nemůžu znovu vzít, takže musíme počkat, až dojde do stáje, ty vole. Oh my god, to je zajímavé. OK, tak čekáme. Hurá, kuň doběhl, no doběhl, on došel, doslova došel. Počkej, co jsem teďka udělal? Já chci toho koně! Chci tohodle koně!
Ne tohodle. Oh my god. Proč ho nemůžu vzít? Co to je za... Já můžu vzít toho psa, ale já nemůžu vzít toho koně? To si děláte srandu? Co to je? Já můžu vzít tohle psa, já můžu vzít... No, tohle můžu vzít, ale koně nemůžu vzít. What? No dobrá, no tak jedeme, protože ten kůň já evidentně ho vzít nemůžu, tak zkusíme to takhle, třeba na příštím ostrově to půjde, co já vím. Nevím, je to nějaký divný rozbitý, nebo to nefunguje. Ach jo. Doufám, že na příštím ostrově mám stáj, nebo budu muset zjišťovat, který hermit vlastně za to může. Za tu stáj. No. Tak dobrá, tady máme hotovo. A poslední ostrov. Nebo jako... Tohle byl poslední, ale ten už jsme zničili. Proč tady mám zničený zdi, to nechápu, když jsem tam porazil nepřátelé, ale dobře. Jo, nechápu, proč mám zničený zdi na těch ostrovech, když jsem tam zničil všechny nepřátelé, ale dobře. Jdeme sem. Jdeme se vylodit. Počkej, jak zima? Co zima? Kde zima? Proč zima? Haló? Co to je za blbost? Už padá sníh. Proč jsou tam kry? A proč ten pes... ten pes nežere nic, tyjo. Oh my god. To bude špatný tohle. Ach jo. To není dobrý. Dobrá. Obrana ještě tady stojí. Aspoň to je dobré. Že tady obrana stojí nějaká. Kolik tu máme zdí? Jednu. Wow. Dvě, dobrý, aspoň něco. Nemáme vůbec žádné obránce, nemáme nic tady, to je katastrofa, rychle potřebujeme naverbovat. Lučišníky, šup, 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 těmhle s těm potřebujeme dát peníze. Potřebujeme stavaře, tak, potřebuji peníze, bankéři, dělej, vysol. Rychlej, šup, šup, šup. A pes už čeká, na nás už útočí, no tak to je super tohle. Třeba nějaký berserker, jinak se neubráníme asi. Já vůbec nevím, co tenhle pes dělá. Křem štíty taky. A nemám moc peněz teďka aktuálně. No, já nemám svýho koně, to bude hrozný. Ne! Utíkej! Tak tohle je hodně špatný. OK, tak ten pes je úplně k ničemu. Oh my god. Ten pes je úplně k ničemu. Ty krázo. To je velký špatný. Ber se přijdou toku. Přijdu koně, rychle. To je všechno? Ne, samozřejmě, že není. Ježišmarja, to je velký útok. Ježišmarja, tam jsou ty skákající špejdi. Dělejte, pojďte horem. Da! Wow! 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 OK, nemůžu riskovat. Nope, nemůžu riskovat. Nope, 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 nope. Ten pes je fakt... Oh, tři tam jsou, to si děláš srandu. Ne! Ty kráso! Už je den, to je vlna. Ne, dobrý. Oh my god. Co to je za psa tohle? To je fakt marný. T
Ty vole, dej mi normálního koně, hro. Potřebuji prachy, tuhle farmu okamžitě upgradenout. Třeba lučišníky. Kde mám tu svoji armádu? Kde je moje armáda? Ta ještě nedošla, ne? To je šílený tohle. A stavaře potřebujem taky, já nemám stavaře vůbec. Tak tohle bude peklo. Třeba upgradeovat tu farmu. Počkej, stavíme to nebo? Staví to nějak. Jakž takž to staví. Potřebujeme upgradeovat tu farmu, ale já potřebuji toho hermita prve najít. No tady máme stáj, je to stáj, ale nemáme ty, nemáme tady vidláky, doslova. Může mi někdo říct, kde je moje armáda? Kam jako došla moje armáda? Došla někam vůbec moje armáda? Nebo to je už jako všechno, nebo? O boha jeho, tak to je, to bude zajímavý tohle ještě. Koni, udělej, prosím. Yes, konečně, Jesus, hro. Proč mě takhle napínáš? Tak, teď otázka, jestli to byla vlna, rudej měsíc nebo ne. Protože jestli jo, tak je pauza teďka. A jestli ne, tak bude další útok. Třeba štíty tady taky nabrat. Tady nikdo nemá štíty samozřejmě, že to potřebujeme nabrat všechno. A dobrý, nabereme, peníze nějaký máme. Pojďme do, se podívat se, jestli tady bude moc protiútok nějaké. Ano, takže to nebyla vlna, to byl normální hnusný svinský útok na nás. Zapte hrový blesky, všichni, pomoc. A schořte. A, hoříte pomalu, hořte rychlejc. Dobrá. To by mělo trošku pomoci a jakmile zabijeme tyhle ty šmejdy malý, tak pustím blesky. Ať to jde na tyhle ty dva velký parchanty. Jo, to vlastně nebyla vlna jakoby rudý měsíc, protože utekli, když začal den. Tak proto, tak to poznáme. Vlastně, že? Zkusíme zabít ještě, když to bude asi k ničemu. A výborně. Tak, pojďme rychle postavit zeď, tady někde musí být přece další. Tady není žádná zeď, jenom tohle. Já jsem tady fakt nic nestavil, dál. Ty kráso, dobře já. Tady je portál hnedka, si děláš srandu, jo. Dobrý, tak to je jeden a pak je tam... Ne, zůstaň, spi, nic. Já, ježišmarja, to byl omyl. To jsem se spletl, pardon. Nechte mě bejt. Já jsem jenom šel kolem, to byl opravdu omyl. Doufám, že nejdou další, protože... OK. To bylo těsné. A ne, kdyby měla přijít na řadu velká vlna. On to není dobré, ne? Musíme tady vyspravit obranu po útoku.
A potřebuji peníze hlavně. My máme peníze. Už se to blíží. Už to přichází. Už je to tady. A vlna nasežene na nás. Horda nepřátel. Útok! Zas takový útok, ne. Spěhet. Krab mě honí. Honí mě krab. Zapte ho, zapte ho. Nebudu pouštět blesky. Ještě ne, vydržte, vydržte. Hold. Hold the line. Hold the line. Až tam budou všichni ty kraby. Bum, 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 bum. Raz za tři, teď pál. Před. Tak, musíme je odrazit. Tihle se nevzdají. Za Úsvitu neodejdou, budou točit dál, dokud nás nezničí. Musíme se jim postavit. Pál blesky! Neustupujte! Neustupujte! Vy jste ustoupili. Vy šraby! To je zase daleko. Oni zase budou ustupovat strašně dlouho a strašně daleko. A pak to bude zase celý den trvat, než oni se vrátí zpátky. Ach jo. No. Tak, zapálíme tyhle šmejdy. Au, nech mě bejt. Dobrý, jednoho jsme se jmuli. Au. Ostatní jsme zranili. Pál, zničte je! Proč tam stojí ty lučišníci? Rytíř má být vepředu, ne? Prčic. A, před, tak. Hroby blesky! Teď už padni! On nepadá. A. Dobrá, naši jsou za obranou. To přečkáme tohle, za útočte na ně. To jsem nechtěl, ale dobře. Já jsem chtěl jenom posílit naše... Dobrý, jeden mrtvej. Už zbývá pouze jeden. Proti těm obrům to vysílat před hradby je nesmysl. Ale dá mi to čas dobít zase blesky. Odrazíme. Blesk. Zrovna musel vyplivnout ty své šmejdy. Takže většina blesků šla do nich a ne do něj. To je... Trvá už moc dlouho tohle. Dobrý, blesk máme. Teď už zemře určitě. Au, u ní. Můžete ho zabít? Střílejte, ne? Ty lučišníci tady, co jsou vyslaní. Ty kráso, trvalo snad celý den tohle. To je špatný. Musíme rychle dostavit tu obranu tady. Takže než ji dostavíme. Dnes ti nemá ani dostavit tohle. Třebuji se ten útok už. No a to už zase začíná být příliš dlouhé to video. A to nestínu. Video má aktuálně hodinu. Něco málo přes hodinu. Tak já to budu se stříhat do něčeho kloudnějšího. Ale to bude pro dnešek všechno. Já tady už díl nemůžu sedět do hodiny. Hodina už je až kam. Jo, budeme pokračovat. Příště to doklepneme už. Určitě. Věřím tomu. Doufám. Ježíšmarja. Tak jo, pro dnešek všechno, já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Hry Kingdom 2 Crowns DLC Northlands a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.